už nemrzí, že to nejde až tam nahoru. Já, ale fakt je to od nich hnusný. Ale nejde tam rolba? Zase mi to nebo tam jede rolba? Tam jede rolba, no. To bude super rychle odháčkování. Ale tam na tu druhou stranu si myslím, že to je ujetý. Jo, dá se to, ano, tam je to přece jenom celé. To oni dali asi jeden pás té rolby, aby ti co ten freeride už nedávají, aby mohli odjet bokem. Jako. Ale ho budeš opálený dostat. Na 50. I přes 50. Tak jedem. Tady doprava. Jo, to půjde tady. Jo, to mi spadl docela kámen ze srdce. Tak jo.